Ahoj, pět vám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze Rysitých Skylines. Dneska tady budeme asi stavět trošku silnice, infrastrukturu a možná další věci uvidíme. Já stále přemýšlím, teda s tímhle kopcem návrh v komentářích byl i nějakou rezervaci, nějaký park, kde to tady je. Co tady vlastně všechno vůbec je? Tady tenhle ten turismus, tohle co, a to jsou jenom taky jako, to fakt jako, tohle mě relativně i trochu naštvalo, když to přidali jako v DLCčku, jakože 3, 4, 5, 6, 7, 8 věcí, jako je super. Máme tady městský park, ten jsme ale postavili, máme tady zábavní park, ten můžeme pak někdy postavit, ale někde jinde, to jsem ještě nestavil tyhle ty věci. Máme tady zoo by se mi líbila, já mám fakt rád zoo jako v takovýhle terénech. Ta pražská třeba zoo je taková docela, že v kopcovitém terénu, respektive není to placka. A není to vyloženě jenom jako svah, jak třeba v táborský zoo, kde prostě jdete na svahu a máte pocit, že se kutálíte dolů a navíc tam nic není, prostě je to, jako ze všech zoo včera zatím takových těch větších, co jsem byl, bohužel táborská mě nadchla jako nejmíň, zaujala nejmíň. Pak tady máme přírodní rezervaci. Je fakt, že přírodní rezervace by byla jako taky dobrá do toho. Možná lepší než ta zoo, protože zoo můžeme tak nějak udělat kdekoliv, když to přírodní rezervaci kdekoliv asi úplně udělat nemůžeme. Jo. Jediný, co teda v té táborské zoo ještě, co bylo super, byl úplně spodní jižní výběh, tam mají medvěda. Tam je medvědí výběh a ten je nádherný. Ten je zase jako asi jeden z nejhezčích všude. Co jsem byl jeden z nejhezčích výběhů, prostě fakt pěkný, takový jako úplně, to je úplně nebe a dudy, jo. Tam je pláň, ploty, zvířata, praží na vás slunko v létě, není se kde schovat, je to prostě takový jako amatérský, pár borců dalo kolíky do země, natáhlo tom pletivo přes to a jako je, máme zoo. Ale tady tohle to je krásný, tam je nějaký jezírko, jaký pocit, jestli tam není vodopád malý, nebo prostě tam případně tam nějaká voda a různý kameny a stromy a vypadá to tak jako až extrémně jako pohádkově, no. Bohužel to asi není něco, co se za těch 250 Kč nebo kolik stála ta vstupenka vyplatí tam jako jít, ale je to moc pěkný, když tam člověk zavítá, tak aspoň něco je pěkný, no. Když už nic. No, dobrá. Já si právě říkám, že tu přírodní rezervaci jako tady by byla fajn. To by rozhodně nebylo špatný. A Co prostě z přírodní rezervace to dá do zoo, jako, jo, víte co? Tady by začala třeba, tady by byl začátek ty přírodní rezervace, jo, tady prostě se člověk dostane odsaď nahoru. Tady můžeme ještě teda z téhle silnice to napojit nějak, to by taky šlo nějaký serpentínky tady udělat, aby se to napojilo, aby ty lidi nejezdili čistě jenom přes tu městskou čtvrť. To je hnus takový, že oni budou jezdit přes tu městskou čtvrť. Přemýšlím, že bych dokonce možná z tohle kruháče to napojil přímo na to nějak. Ale že tady bychom teda udělali takový jako začátek a tady by byl ten městský, tady by byla ta přírodní rezervace, tady by byl nějak se chodilo, bla, je, výhled tady je dokonce. Nevím jak s těma vzdušnýma, no, větrnýma elektrárnama. To by asi bylo dobrý někam přestěhovat, možná uvidíme. Každopádně, jo, tady by to bylo pěkný, no a pak boom, rovnou se napojíme do zoo. Rovnou tady prostě zoo někde a jo, ale to už je, to je, ježišmarja, to je hudba budoucnosti hraje a my se podíváme, ale sem, já jsem tady napojil, konečně jsem přišel na to, co teda uděláme z tohohle, z téhle dálnice, která vedla jako nikam, protože tady už je konec, já nevím, jestli, já mám nějaké pocit, že já mám 3x3, ale ono by mělo jít odemknout víc, jo, pomocí nějakého módu mám takový pocit. No zatím to stačí, místa je dost, ale myslím, že to jde. Dobrá, tak já jsem tady přemýšlel, že bychom mohli udělat tady takovýhle, jako tu dálnici, ta by vedla tady, prostě paralelně takhle s tou tratí a s tou silnicí. A tady nám jedou takhle tunely pod, nebo podjezdy pod tou tratí, tady jeden, tady druhý. A tady už se napojujeme takhle na tu pláž. Tady už máme plážovou takovou promenádu nějakou, tady se půjde. Takhle přes ty prkna tady, takhle. Tady jsem si říkal, že by se to mohlo protáhnout až takhle kolem toho útesu. No, útesu, svahu nějakýho. A sem takhle, ale nevím, co dál. Tady třeba ještě kus pláže. Nevím, to už je daleko zase na druhou stranu.
Já hlavně nevím, co tam úplně dáme, jestli tam dáme... tady je asi tohle Tourism Specialization nebo Leisure Specialization, možná tam dáme v oboji, uvidíme, jak to půjde. No dobrá, tak pojďme zkusit tu dálnici, já nevím, jestli... Já mám tady nástroj a ten jsem ještě nevyužíval, tohle z toho Parallel Road Tool, který mi umožní stavit paralelně silnice. Škoda, že City Skylines, hra, která jako opravdu je zaměřená na stavění silnic, jako v těžce, oproti třeba jiným budovatelským hrám. Já nevím, já třeba srovnám to s Transport Fever. Transport Fever se spíš zaměřuje na nějaký obchodní model, že jo, nebo manažerský model. City Skylines přece jenom, ok, finance tu máte nějaký, jo, máte tu nějaký model, spravujete rozpočet a kde si, co si. Já jsem to chtěl vlastně, počkej, já jsem to chtěl udělat to, ale jinak. Já jsem to chtěl víc zkrátit. Jo, ale prostě nikdy nebylo, nikdy ta hra nebyla o těch penězích. Nikdy to nebylo o tom, opravdu jako vydělávám, nevydělávám, jo, a tak dále. Ale Transport Fever ano, a jejich tvorba silnic, jejich stavba silnic, to je naprosto něco skvělého, zvlášť těch paralelních, protože ta hra vám automaticky takhle napojí vedle toho tu silnici, jo. A automaticky paralelně přesně zrcadlo vystavíte tu silnici, to je skvělý prostě, to je skvělý model. Já jsem se chtěl podívat tady, já potřebuji nějaký siest tady udělat a nechci udělat ty svý hnusy, že já se obávám, že já nic takového nemám. Tohle leda, myslím, že jsem našel. Jenže tohle... Oh, tohle bude ideální. Oh, ale no, ideální. Ideální to bude v tom, že tam je ta silnice ideální. Ideální to bude v tom... Méně ideální to bude v tom, že... To je sjezd, kde tady se tvoří... No, ono to líp asi udělat nejde, no. Tohle mi se připomíná ten... Euro Truck Simulator. Tam jsou takovýhle... sjezdy. Tak počkej, tak já to tady napojím, možná zbouráme i tohle, já to tady napojím. Takhle třeba? To je zase blbý z toho, rovnou z toho výjezdu, co? To je blbý, to je dost blbý, okay. Tak znova, ty škoda, že tady nic se trlz. Jaj. Co tam dáme za tu zasilnici, tam dáme, kde to je sakra, tohle, ne tohle, tohle to bylo, dáme tu rovnou normálně, tak, dáme to sem, tak, to bude úplně stejně, jak to bylo předtím, ale, jo dobrý no, bude to tady taky klikatý, což jako já mám rád, mě to úplně nevadí, hlavně to musíme ale trošku zkrátit, protože aby to vypadalo přirozeněji. Že to zatáčí nějak. Ne, počkej, ježišmarja. Tohle. Ještě to dáme takhle a pak to navážeme. To vypadá docela obstojně. Tak, a teď mi dej tohle, jak to funguje tohle, train tracks, já nechci train tracks, já chci, wow, to jsem ještě nikdy tohle, jak se to jmenuje, three lane highway, je to tady? Three, bude někde jinde, protože tady, že? Three lane highway, ano, tak, to je ono, nebo co to je tohle, horizontal distance from, jako, jo, jak dělat něco, jednoduše, same as selected, oh, jo, ono to dělá takhle, ono to rovnou staví, no to je skvělý, ale ono to nedělá protisměr, no to se dá pak vyupgradeovat, že jo, myslím, že jako, takhle by se to vyupgradeovalo, ale tohle je docela blbý, počkej, tak jinak, takhle, když to uděláme takhle, tohle smažeme a teď by to mělo jít. Ne, teď si to dělá moc vedle sebe, jasně, tady se musí změnit ta hodnota. Chápu. Takže...
10 bylo málo, tak 32 tam bylo u toho druhýho, tak to možná bude stačit. Jo, no a teď kdybychom udělali tohle, tohle zavřeli a cannot upgrade this type. Pravým tlačítkem se to mění. Jo. Tyhle, to by šlo asi. To by šlo. Problém je, že já nevím, kolik je mezera tohle a tohle, ale vypadá to podobně, že možná ten mod mi defaultně tam navolil tu přesně tu samou mezeru, kterou já potřebuju. Jo, a tohle prostě no, nekecej. No, skoro. Tohle, a tady to musíte dělat takhle složitě, no. Prostě já nevím, proč to nejde jednoduše, že jo. Proč? Proč to dělat složitě? Proč to jsou věci, které prostě do té hry nepřidají, že jo, automaticky. Jak říkám, prostě v tom Transport Feveru to je krásně jednoduše udělaný. No nic, hele, takhle by to bylo super. Tak a teď uděláme ještě další věc tady. Ne, to necháme na potom. Pojďme něco stavět asi. Já si pak nechám zase, až budu hrát sám. Tak, a tady bychom mohli navázat. Já nechci dělat úplně jenom čistě turistickou čtvrť. Já chci, aby tady bylo i bydlení nějaký. To by bylo rozhodně dobrý, ale přemýšlím. Jak to udělám? Protože pravděpodobně udělám nějaký normální grid asi, že jo? A to bude docela nuda. Jo, že by tady bylo klidně i super nějaký bydleníčko, který by tady lidi bydleli, ale zase ne blízko toho těch turistických čtvrtí, protože to je peklo samozřejmě u něčeho takového bydlet. To prostě nechcete. A já ty svý tady obyvatele chudáky trápit nebudu. Jo, tady nám federálnice. No tak to uvidíme tady, jak to bude. To ještě uvidíme. To zatím hrotit nebudu. Už si skončil s tou reklamou? Ano, děkuju. All that jazz. This is all that jazz. People ask me all the time, Jazz, how did you get into boating and radio? My father was a ship's captain, his father was a ship's captain, and his father was a captain. Tady dáme takový spoj nějaký. Tak. Mně se líbí. Počkejte, tady pak uděláme nějak. Tohle to rozhodně napojíme. Dobrá. A mně se nelíbí, když budu napojovat. Tohle, já už to nechci mít napojený. Dobrá, tady by nějaký základ asi byl, teď potřebujeme samozřejmě dodat nějaký inženýrský sítě. Tady to uděláme asi takhle, bum, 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 bum. Tak. To protočíme. Jak je pocit, že tam hraje nějakou roli jako vzdálenost v těch inženýrských sítích od zdroje nebo něco takového. Tak uvidíme. Dobrá, to by bylo. Ještě pak elektřinu to bude chtít tam nějakou dovést, ale to není problém. Tak, jak funguje to leisure, ne, to turismus? Turismus je specializace na komerční zóny. Ano, tak my musíme vytvořit distrikt tady pro ty komerční zóny. Tady takhle vytvoříme distrikt. Tam sice ještě nemám nic postaveného, ale
To nevadí. Teď uvidíme, jestli teda... jak to uděláme? Tady bych to takhle vysekl asi. Ne, takhle bych to nevysekl, tady bych to nechal takhle. Já to ještě pak dokreslím podle toho, jak to tam bude postavený. Ale tady bych chtěl udělat nějaký bydlení asi. Případně tady můžou být nějaký takový special budovy. My tady máme spousta unikátních ještě budov, které by se sem hodily, si myslím. Tady nic, tady by mělo, myslím, že něco být. Jo, nějaký kasino, nightclub a takovýhle. Prism Hotel. Stadion bychom mohli někde postavit hezký. Park, Friendly Neighborhood Park, no to nevím, jestli by se tam hodilo asi. Tohle to je opera, tyjo, operu bychom mohli tak někdy postavit, vědecký centrum, expo. OK, tyhle ty výstaviště taky by nebyly špatný asi někde. Dobrá, takže tohle z toho tady a teď tady hodíme teda... tohle, já se tyhle ty zóny nikdy nestavil. Popravdě. A tady uděláme už velký zóny, ale uděláme malý a velký. To máme taky pořádnou velkou zónu. Tak. Už se nám tady začíná něco stavět, což samozřejmě znamená, že potřebujeme elektřinu sem dotáhnout. Tady, sorry, lidičky, napíchneme se na vaše... zdroje. Tak, tím pádem to bychom měli mít pořešený docela. Jak jsme na tom vůbec s elektřinou a takovýma věcmi? Elektřina je úplně bez problémů, to je naprosto v pohodě, ale voda je taková trošku problémová, asi uvidíme, jak to půjde. Tak, tohle to jsou normální... Jo, protože já jsem to nespecifikoval, tu zónu, že jo, vidíte to, já jsem vůl. Tohle to, boom, tak, teď by se to mělo přestavit ještě, ano, ano. Zbourejte to, zbourejte, co jste postavili, postavte něco novýho, tak. Dobrá, tak my tady máme tyhle ještě věci, tohle, turism, leisure, tady by mohlo být takový jako molo krásný, ke kterému by vedlo, co je tohle, to je fishing pier, rybářské molo, kurně, kam dáme rybářské molo, třeba sem dáme rybářské molo, co? Pak tady máme fishing tours, jsou nějaký jako... nějaký výlety rybářský, tak tady dáme, počkej, tady dáme na skútry. Český přístav, marína. Marína by mohla být vedle toho relativně, to je taková docela dobrá věc. Restaurace, vedle rybářskýho. Tohle, tak, plážovej volejbal, ten musím, počkej, na to musím najít místo. A stáje, tyjo, to je takový, to musíme ještě objevit. Vy nemáte elektřinu, vy se nenapojíte, jste daleko, sakryš. Počkej, tak já vám tady dám ještě tady dáme nějakou budovu takhle. Jsou pořádný věžáky, ale do prkínka. Grand Canyon Casino, wow, to je až moc velký, tyjo. To se měl možná dát do vnitrozemí, je, to se měl prohodit, jo. Jo, to prohodíme. Spíš vevnitř, aby bylo, spíš blíž sem, aby bylo nějaký, aby to bylo to. Jo, to bude lepší. Aby to bylo, můžu to takhle přehodit? Nemůžu to přehodit, musím to zbourat, co? Fuck. Jo, uděláme to takhle. Sorry lidičky. Musíte to zase zbourat, já vím, já jsem nerozhodnej, hele. Hele, přestěhovali jste se sem dobrovolně, já za to nemůžu. Tak, no a tohle to zase naopak bude to velký. To naopak bude zase to velký, tak. Protože... bude vypadat líp, když tady u té pláže budou ty menší baráky a pak zatím až budou jsou ty velký. Mně se to líbí takhle víc teda. Nějakou cestu, silnici, tohle to je... Hmm.
To jsou jednosměrky tohle, to nechci. Tyhle taky nechci, já tam dávám si tohle, to obyčejný, tohle malý. Co? Uvidíme, jak to... Můžu to zatočit takhle rovnou? Můžu. Je blbý stavět... ty... ty silnice už k budovám postaveným. Au, tady se mi to nějak zdeformovalo, to je hnus. No co se dá dělat? Tady uděláme takovýhle bazmekty, to je bohužel... All that jazz. Bude stačit takhle? Ano, to stačí. Bych mohl vypnout ten toggle, ten snapping. Toggle. Bych mohl. Tak, boom, tady není voda? Oni nemají vodu normálně. Vy jste tomu nevěřili. A ty velký se mi nějak nechtějí bourat. Tak jo. Já vám pomůžu. Já vám pomůžu. Dobrá, není poptávka potom. Ona není poptávka po komerčních zónách, bohužel. Hele, vás tady teďka nepotřebuju aktuálně. Potřebujeme tady tuhle tu zónu, aby se to natáhlo sem. Tak, já tady nechci tahat ty dráty vysokého napětí. Taky mohli předat takový menší nějaký menší stožáry, ne tyhle ty mega stožáry. Pro takovýhle drobný spoje. Tak, kde máme nějakou placatou zónu? Kde by se výjímal dobře beach volejbal? Se obávám, že tyjo, tady to všechno tak jako divně, že ty placatý věci, oni se dost často pak zdeformujou. Tady, že by, tyjo, nevím, tady to vypadá možná, a já nevím, jestli to bude napojit takhle na tohle, to by bylo super, kdyby to šlo k té pláži napojit. Počkej, proč se tady staví tohle, to tady vůbec nemá co dělat. Zase věžák, ne? A je. To by tady nemělo být, ne? Možná jo, možná to na tom nezáleží, na těch komerčních zónách asi. Já měl za to, že jo. OK, tak uvidíme, necháme to volný průběh, uvidíme pak to, když tak upravíme. Já myslel, že ty menší budou prostě menší. Hele, můžeme to dát na tohle, tak to je super, tak tady dáme tohle z toho. Tak, to by se mělo spojit, elektřina, ano. Tady už hrajou volejbalistky, nebo volejbalisti. Tady nemáme ale elektřinu, tady jsou z toho zcela zoufalí a já taky, takže tady bychom mohli dát takový drobný nějaký obchůdek možná, to by spojil, bude stačit, dělej. Jak to tady vypadá ta elektřina, to se spojí, to bude v pohodě. Tak výborně, bum, zmiz, no, krásný. Úžasný, tak se nám tady začíná klubat nějaká naše turistická čtvrť. Teď otázka, jak ještě vyšperkovat jako ty pláže. Tady pak budeme moc prdnout. Tohle. Noční klub. Bude tuc. Dobrá. A... co tady máme dál? Ještě skatepark. Tyjo, skatepark. Chceme tady skatepark. Na skateparky moc nemusím, to není moje. Ne, počkej, to je jezdecký. Skatepark je tady. Ten malej, ten se tam vejde. OK, ten můžeme. jezdecký, jízdárnu, to bychom mohli udělat nějakou někde, ale to by tady přijde tak jako mimo mísu úplně. Věc. A tohle je to ten velký Prism Hotel, ten by měl být jako prostě grand. Uděláme tady na té hlavní, to bude taková ta hlavní avenue, která bude brutálně zasekaná. Samozřejmě je to
totálně zablokovaný všema těma velkýma budovama, že jo, těma věžákama, takže Prism Hotel není pořádně vidět. Kurně. Co se dá dělat, no? Možná ho přesuneme ještě potom. Tak, tady já si budu muset vyhrát s dekorací, hele. Tady si budu muset vyhrát s dekorací. Tady to budou různý ploty. Jak to tady máme? Amusement park. Počkej, co je tohle? Fence, to je obyčejný. Zo. Tohle by se sem docela i hodilo, ten farmářskej. Jo, tady to moc není. Tady by se sem docela i hodil. A my to můžeme právě udělat jako takhle, víte co? Je to natáhnout podél. Ať to tady je jakože oddělený. Protože tady vyloženě bude jenom už dekorace. Tady já už nebudu stavit žádný baráky, budovy nebo tohle. Tam už dáme jenom dekoraci. Možná tam udělám takový ty jako 1x1 tady někde ještě. Jo, jakože trošku řekněme jako občas tam nějaký obchůdek dám, aby tam byl malej. Jo, třeba takhle, když to máme tak, boom, boom. Jo, ono to tam nejde, protože je to, jo, ono to nejde napojit na tohle. Počkej, ono to nejde napojit na tohle? Kvůli tomu plotu to nejde napojit, jo, to je v pořádku, dobrá. Jo, tady dáme třeba takový obchůdek, tady takhle. Jo, tady dáme třeba takhle, jestli to půjde, a tady dáme takhle. Tady vedle volejbalu uděláme jeden. A uvidíme, co z toho vznikne. Ono se něco vznikne. Při nejhorším, já vezmu tohle. Vezmu tohle. Je to tady? Jasně. Můžeme vzít takhle. Jo. A tady můžeme postavit pak takovýhle různý stánky. A to můžeme dělat spíš jako u pláže tady. A ta pláž není jako... Tady je taková pláž. Tady můžeme udělat takový hot dogy a food truck tady nějaký, tohle stánek a tohle, tady se můžeme udělat spousta věcí. Dělo se můžeme samozřejmě, nevím, můžeme dát. Jo, tady může být cesta nějaká, počkej, máme tady nějakou cestu, tady máme cestu. Písčitou, máme gravel, to je štěrková, to je amusement park, co to je, zoopath, přírodní rezervace, já mám Pedestrian Bridge, super. To ani nevím, co stáhl někde. No, tady něco musím najít. To je špatný, tady toho moc není. OK, to musím najít něco takového. To půjde, to není problém, to najdeme. Každopádně v tomhle videu už to hledat nebudeme, protože je to všechno z tohohle videa. Nějaký stánky. Z tohohle videa je to všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl ze hry City Skylines. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Ale suvenýry, jej. No víte to. Tady to bude hnedka jiný kafe. Tak co, podávej. Dělej, podávej. Ne? OK, tak čau, jdeme na to, to je skoro to bylo ESO. A smeč, ty krásno byla smeč. OK, mějte se, čau.